víno. Tuty není jen mladá televize, ale hlavně místo, kde budou tvoje děti na Tuty v bezpečí. Jako na hřišti se svými dobrými kamarády. Je to bezpečné? No jasně, tati. Od rána až po přípravu večeře vždy je tu na Tuty skvělá parta pro tvoje dítě. Zatímco ty potřebuješ mít chvilku pro sebe. Tuty, na Tuty bezpečná televize.